Zájemný zápas hokejistů BK Mladá Boleslav a HC Benátky nad Jizerou přinesl nejen regionální pojizerské derby, ale zároveň souboj dvou týmů z opačného konce prvoligové tabulky. Boleslavští hokejisté rozhodli duel už v úvodní desetiminutovce první třetiny. Postupně se trefili Klimenta, Nouza, Mikulík a Musil a vyhnali tak z branky hostujícího gólmana Lukáše. Proti Benátkům se hraje strašně špatně. Kor Benátka, že oni vždycky na nás vletějí a dneska jsme chtěli být my ty, kteří na ně vletíme a to se nám podařilo. Dali jsme rychlý góly, což si myslím, že utlumilo a pak skoro v té druhé třetině, že jsme dostali ten gól z toho nájezdu, protože tam ještě předtím měli kluci nějaký šance, kde jsme to mohli dát pomalu do prázdny, nedali jsme, ale pak zvládli jsme to, takže určitě jsme rádi za ty tři body. Když jsme během pěti minut dostali čtyři góly a s tím se těžko něco dělá proti takhle dobrému soupeři, je Mladá Boleslav a Boleslav už si to pohlídala, ten výsledek a těžko hodnotit, no. Škoda ty první třetiny, no, protože ty druhé dvě byly už vyrovnaný a takhle na první třetina, no, prvních pět minut. Marek Pabiška byl autorem jediného gólu Benátek. Ten padl ve druhé třetině po nařízeném trestném střílení. Už jsem věděl dopředu, co budu dělat, něco mám natrénovaného a furt to zkouším na tréninku a jsem rád, že tam spadlo. Na konečných 5-1 upravil stav ve třetí části hry znovu Musil. Mladá Boleslav si tak pojistila první pozici v tabulce. Jsem rád, že jsme vyhráli, protože Benátky, ať ta tabulka je trošku to, ale určitě není to takový mužstvo, kde by mělo být takhle dole a hrajou dobře a byli nám vyšel nástup do utkání a od toho se to odrazilo. Na druhou stranu zase je to těžký dohrát, když vedete 4-0, že jo, tak je 40 minut před vámi a hráči, sice jim říkáte, že to nepodcenit pořád stejně, ale ono to stejně z těch zkušeností dlouhodobých takhle to je, že vždycky tam to trošku podcení a je tam nebezpečí, že ten soupeř se nějakým gólem chytne a když dá druhýho, tak z toho jsou většinou dramata, takže z toho se měl obavy, ale naštěstí jsme to zvládli, no, takže jsem za to rád. Mladoboleslavské hokejisty teď čeká série 4 venkovních zápasů za sebou. Pro nás je dobrý, že jdeme na tu Moravu, potom ten další týden, že odehrajeme dva zápasy hned za sebou, že nebudeme muset cestovat dvakrát do té Olomouce nebo Havířova a určitě se na to musíme připravit. Dneska jsme ten zápas odehráli na 3-5, což si myslím, že i ten začátek ovlivnilo dost, že jsme byli v tempu a že ty góly nám tam napadaly, takže určitě bude, aby jsme dobře zregenerovali za ty dva dny a potom se na to připravili na ty zápasy. Doma se Mladá Boleslav představí znovu až ve středu 20. listopadu v utkání s Českými Budějovicemi. Bohumil Horáček, Jan Šedina a David Klesa, první Boleslavská.